Ahoj, ahoj a hezké Vánoce a svátky. Blíží se nám nový rok. Já jsem na výletě, je naprosto nádherný počasí. Nefouká, jsou výhledy, je mrazivo, je slunečno, je to úžasný. A já jsem si říkala, že takhle pozdravím po nějaký době a ještě předtím, než se pustíme do videa, který je dole avizovaný, tak prostě popřát a říct, že jsem moc vděčná za to, že jste sledovali videa, nebo možná ještě i sledujete takhle zpětně. Třeba se vám nějaký zarily do srdíčka a rádi se je pouštíte nějaký nepravidelný pravidelnosti. A zároveň, kdybyste videa chtěli sledovat dál, které jsou víc aktuální, tak samozřejmě pozvánka na Hero Hero platí. Dole určitě bude někde nějaký odkaz. A všem moc děkuju za podporu nejenom na platformě, ale samozřejmě i tady. Letošní rok byl opravdu zajímavý a těším se i na ten další. Když chceme rozesmát Pána Boha, tak mu řekněte své plány. Takže to jedno po druhém, krok za krokem a doufám, že si užíváte nějaký klid, nějaký pomalejší tempo teď během těch svátků a že třeba i vyrážíte někam do přírody, ať už sami nebo se svýma blízkýma osobama a nějakým způsobem si tam vytráte hlavy, těla a třeba i vycházíte to cukroví, anebo máte v baťohu namazanou vánočku, jako mám zrovna dneska já. Takže přemýšlím, jestli bych chtěla ještě co říct. Asi ne. Tak to bude všechno a možná se zase někdy takhle nějak uvidíme, ale jak říkám, pravidelně jdou příspěvky na Hero Hero, takže budu ráda, když se vydáte na tuhle novou cestu třeba se mnou tam. Už jsme spolu vyrazili s podporovatelema na výlet, bylo tam naprosto boží, jsem strašně moc vděčná, že jsme vyrazili, že jsme se poznali, že jsem nejenom viděla nějaký čísla a komentáře, ale že jsem měla před sebou opravdu hmotný lidi a že jsem mohla poznat i vás prostě z druhé strany. A nejenom, že vy sledujete mě, pro mě to opravdu hodně znamenalo, že ty, kteří se vydali, tak nejenom, že si udělali čas, že se vydali na tu cestu, ale že vlastně šli i do neznáma, protože prostě jdete někam, kde nikoho vlastně neznáte, což chce určitou dávku odvahy. Takže já končím, užijte si video z jezerek a uvidíme se třeba v novém roce. A ať je ten další rok plný pevného zdraví, starejte se o své zdraví, máte to opravdu hodně ve svých rukách. Každodenní malý rozhodnutí dělají opravdu hodně a řekněte těm, kteří máte rádi, že je máte rádi. Tak jo, já už opravdu končím. Ahoj. Všechny 4 barvy, to se zase tak často neděje. Ano, takhle. Teď jdu na paličník. Ne, ještě to není měkký. Ještě tady ne. Tady. Ahoj a vítejte u tohohle z toho videa. Já jdu do kopce, už jsem pěkně splavená, už jsem tady sundala 1 vrstvu. A vyrážím do jezerek, protože kamínám. A tak strašně moc cítím potřebu strávit čas sama se sebou v přírodě. Až je to úplně neudosný, takže jsem strašně ráda, že jsem zabalila baťoch a vyrazila jsem. Teďko nějak tuším kolem 11 hodiny dopoledne, ještě v pátek, takže mám před sebou celý víkend a mám v hlavě plus minus plán, kudy bych se chtěla motat, kde bych plus minus chtěla spát, ale určitě to nechám tak nějak rozvíjet samo od sebe, podle nálady,
podle fyzických možností, podle psychických možností a taky podle počasí, protože když jsem se podívala včera na předpověď, tak dneska v noci má být pěkný a teď mi omluvte za tenhle výraz tanec. Takže potřebuji určitě spát někde pod střechou, ať už to bude přístřešek nebo nějaká horská chata, uvidím. Ale teď mířím do kopce na Paličník. Je strašně zajímavý, že přestože mám jako mapu Jizerek v podstatě vtisknutou do hlavy, tak jsou místa, kde jsem buď strašně dlouho nebyla, anebo místa, kde si ani nejsem jistá, jestli jsem tam vůbec někde byla. A v tomhle případě teď tady mluvím o tom Paličníku, protože fakt netuším, jestli jsem tam někdy byla. Ale to nevadí. Dneska budu moct říct, že už jsem tam byla. Alespoň za poslední roky, že jsem ho navštívila a podívala se na výhled z Paličníku dolů do údolí. Takže tak, já se nějakým pohodovým tempem škrábu na vršky Jizerek a potom už se budu víceméně pohybovat nahoře. A teď jsem prošla Bílým kostelem pod Smrkem, Bílým potokem pod Smrkem a bylo to strašně jako malebná procházka mezi krásnými baráčkama, zahrádkama a úplně jsem se kochala, takže tak. No a tady kopec. A nezapomeňte, ve videu ty kopce vypadají vždycky mnohem líp než v reálu. Ale teď ještě ke všemu mám nejvíc naložený baťoh, co budu mít za celý víkend, takže brzy budu muset začít odjídat z baťohu, protože je to těžký. Spocený nos. Já prostě miluju léto, konec léta pro všechny tyhle plody. Jeden z mých záměrů na tenhle víkend je fakt jako užít samu sebe, užít si přírodu, být tady co nejvíc přítomná. A jedna z věcí, která mě fakt baví, je ponořit se do tůňky. Slimáčí závod. Hraje rezavý nebo černý slimák? No, výsledek se asi nikdy nedozvíme, tak já jdu dál. Tak kopec se oficiálně stal prďákem. Opět na videu to absolutně není poznat, ale jdu fakt krok jsem krok. Ale co mě strašně baví, je jíst takhle prostě podávý vody. Pesává z toho energie. Tak konečně můžu říct, já jsem byla na Paličníku. Výhledy nic moc, protože se blíží dešťový mraky, ale tak aspoň něco málo, aspoň tam nějak šíleně nefičelo. A já budu muset dávat pozor, aby šlo dobře. No, dešťový mraky blíží se a já bych se před nima chtěla někde schovat pod střechou. A buď mám přístřešek 2 kiláky nebo 4 kiláky. A jak se musím rozhodnout, jestli půjdu doprava nebo doleva, protože buď to je 2 kiláky nebo 4 kiláky. Takže dejte mi chvilku. Udělala jsem moudřejší rozhodnutí nebo konzervativnější rozhodnutí. Tak, to je správně. To je to správné slovo. Jdu na blížší přístřešek, takže 2 kiláčky. Přestože to není úplně jakoby po směru, po cestě, kam bych jako chtěla já dneska dorazit, ale podle toho, co říká radar, tak to bude slušný slejvák. A raději bych v tom slejváku byla v přístřežku, hezky zabalená ve svých teplých vrstvách, jenom koukla na ten déšť venku a do toho si třeba jedla oběd.
To zní úplně jako idylicky, taková romantika v přírodě v dešti se střechou nad hlavou. Takže si počkám, než se ten déšť nějak přežene. Obrovská výhoda toho, že jsem měla teď signál, nebo že ho ještě chvíli budu asi mít, takže jsem se mohla prostě podívat. Krkonoše. Jezerky. Krásný. Čekala jsem na to, než začne pršet, abych se začala dělat kafička, který už se tady chystá. No, na to jsem se těšila. Jsem ráda, že už jdu pěšky, že se zase hýbu. Už mi nebylo úplný vedro, taky jsem byla toho oblečená. Já stoupám do mraku. Má to úplně podzimní náladu. Mlha po dešti. Ještě naštěstí není taková zima. I když teď jsem nabalená, takže to vypadá, že je hrozná kosa, ale není, jenom prostě se zahřívám do zásoby. Ahoj, studánka. Tak tady jdu doplnit pořádně všechny zásoby. Tak, vodu mám nabranou. Nebylo to dneska dlouhý, ale myslím si, že takových 800-900 výškových to určitě bylo. A za poslední dny jsem dost jako psychicky vyčerpaná a ono to tělo a hlava jsou prostě propojený, takže jsem byla ráda, že jsem to dneska nějak nepřepískla. A zítra ráno odsud vyrazím, až nějak počasí dovolí. Uvidíme prostě, co si na nás počasí přes noci myslí. A vyrazím a směr chatka gorsistů, protože jsem tam dlouho nebyla na Nálešníkách. Takže to je takový jeden styčný bod zítřejšího dne, na který se těším. Takže tak. Všechno se to motá okolo jídla. Člověk spaluje, tím pádem musí zase dobírat. Tak proč si to udělat hezký, že jo? Holky. Je, a je to i nějaký pálivý. No tak to budu zahřát a do spacáku, než do ní zalezu. Dobré ráno. Já jsem naprosto zničená, protože to nebyla to nejlepší noc na dovaku, ale teď nemám sílu na to něco o tom říkat. Musím se rozhejbat, trochu probudit, když jsem se snažila takovou malou snídaní a kafičkem, ale a zároveň nechci čekat, než tady ta mlha poleví, takže jsem se rozhodla vstát a vyrazit. Takže tak.
Ní známky sluníčka. Tady to vypadá na úplně novou ceduli. Pěkný. Takhle asi nějak se cítím. Trošku pokřivený úsměv na tváři. Tak já nevím, co to počasí. Teďkon tak jako chvíli krápe, chvíli nekrápe. Já si vždycky sundám bundu, sundám plášťovou baťu, pak zase vyrezím, po chvíli zase začne krápat. Takže teďkon už to mám typu tak 30 minut na chatku gorzistů a už se prostě nechám v oblečení tak, jak prostě protože nemám ráda taky ty zafot. Sundávat. Ale to jako nějakým způsobem prostě k podzimnímu přechodovému počasí patří, no. Ale když jen se na gorzisty, tam si dám nálešníky. Týkom teda jako se docela rozpršelo. Jako není to furt nic strašného, ale už to není úplně jako jenom mrholení. Jsem zvědavá, jestli se to počasí nějak vybere nebo ne, protože přemýšlím jako jak moc tím, jak já je předpověď počasí nechám ovlivnit. Jako kdybych věděla, že bude pršet jako celý den dneska, což ale včera ještě počasí jako nehlásilo, tak jsem taková, že bych možná jako opravdu výlet zabalila a jela dom, prostě bych došla někam na vlak. Ale když jako třeba se odpoledne už udělá hezký a už pršet nebude, tak zase je škoda to balit. A říkala jsem si, že nechci být na internetu tento víkend. Včera jsem teda ještě byla právě kvůli tomu počasí, abych zjistila, jak se věci mají. A teď jsem úplně nechci zapínat data, chci mít čisto v hlavě. A nečučit do telefonu. Teda kromě tohohle koukání do telefonu, no. Tak jo, tak já končím. S mojí první spolunocležnicí na Smrku, jak jsme si včera povídali, tak jsem mnou sdělila, že to bylo její první solo track nebo solo přespání. A bylo to strašně hezký to takhle prostě slyšet a zavzpomínat si, jaký to bylo tenkrát pro mě. A zároveň vypadlo, že jí je 19. Úplně mladičká holka. A říká, pane bože, ty jsi o 10 let mladší než já. V 19, co já jsem dělala v 19. Tak jsme se tak povídali a říkala jsem si, to je fakt hustý a tady je krásný výhled. Tady takhle na ten hřebínek snad, takhle, se někdy během odpoledních hodin snad dostanu, pokud se nerozhodnu pro nějaký úplně tady jiný plán, kdo ví. Ale chtěla jsem ještě říct, že ráno, když jsem se šla vyčůrat, pak jsem se vracela do útulny, tak ke mně přišel jí pejsek. A úplně si nechal drbat a úplně prostě mi nenechal odejít. Úplně si sednul na moje chodidla a prostě tak a teď je drbej. To jsem říkal, no tak tohle mi zlepší ráno, tyjo, 300%. Takže jsem drbila pejsáčka. Ojojoj, nálešníky se blížej. Počasí počasuje, zatím se to teda nějak nelepší. No jako, má to něco do sebe. Svým způsobem je tohle tak strašně typický jízerskářský počasí. Se na to člověk ani nemůže zlobit. Já začínám dostávat naději, že se to počasí možná někdy trochu vybere.
Mně se pomalu, ale jistě blíží konec mé polské dopolední sekce. Už není dopoledne, už je 12:30. Dala jsem si takový malý šlofíček u jezery. Myslím, že dneska ještě takový jeden podobný šlofík asi padne jako náhrada za noční spánek. Ale blížím se ke Karlovskému mostu, tam přejdu zpátky na českou stranu a na české straně zůstanu až pravděpodobně do konce tohoto výletu. Konečně výhledy a sluníčko. Tak to bude tady taková odpolední siesta. Dřevěné chodníčky a odpolední sluníčko. Ježiš, to je krásný. Ta radost, když má člověk krásný bivak a krásný výlet. Vlastně ani nevím, co říct o tomhle bivaku, protože je naprosto nádherný. A jsem ráda, že na ty bivaky chodím brzo, protože se pak můžu užít. Se mi sice bude zapadat sluníčko přímo za tím smrkem, ale už byly i horší místa.
všechno je pobalený a já můžu vyrazit zase o dům dál. Vypadám jak nějaký svatý člověk s tou kapucí. Musela jsem zabalit ještě celkem mokrý věci. A to teda hlavně spacák. To byl kalkulovaný risk. Protože samozřejmě, jakmile zapadlo sluníčko, tak začala dost velká vzdušná vlhkost. Nebo dost velká, no prostě spacák je celkem durch. Mám to štěstí, že mi zima nebyla v noci. Až nad ránem už to bylo takový, jakože prostě už to bylo znát, no. Ale jako nebylo to žádný mrznutí a teď už jsem docela ohřátá od sluníčka a někdy během dne, až si budu dávat nějakou siestu, tak prostě to vytáhnu a sluníčko to usuší za mě. To je nádherný terénní světlo. Já mám úplně durch boty, protože jsem prošla mokrou trávou a močálovitma loužema. Juhu. Já už jsem konečně sundala ranní vrstvy. Už jsem v kraťasech, ale tady ještě v dlouhém rukávu. Ještě to za stolik nehře. Tady si nesu vodu, protože si budu dělat za chvíli někde nějaký kafičko. Takovou jako první větší dopolední pauzu. A jde to dobře, to sušení. A rychle to postupuje. A potom, prosím vás, ještě tady jeden vzkaz. Fandím. Já tady teď sedím u krásné tůňky, kde jsem se i vykoupala, nebo spíš jen tak jako opravdu to byl cold dip, jenom takový rychlý šup. Je to ledový. A není úplně sluníčko na to, aby se člověk potom vyhořál, takže jsem je to úplně nechtěla líst se velkým. Ale jak tady tak sedím, poslouchám, jak tady šplouchá voda, si říkám, že život je krásný. Se všema ups and downs, se všema prostě dobrýma i ne tak dobrýma věcma.
život je krásný. Jsem za něj vděčná, že ho můžu žít a že mi ho rodiče dali. Tak doufám, že to cítíte třeba trošku podobně. A i kdyby ne, tak věřte, že život je dobrý a když to jako nevidíte úplně dobře, tak ono zase bude líp. I já si procházím všelijakýma údolíma temnoty a potom světlýma vrcholkama. Cítím, že to, co jsem sama sobě přála na začátku tohohle treku, tak nějak se pomalu blížím ke konci. Přání se plní, být se sebou a užívat si svoji vlastní přítomnosti. A dnešní ráno a včerejší večer. I vlastně včerejší jako zamlžený počasí bylo krásný. A člověk potom, když může pozorovat takhle nádherný východ slunce nebo nádherný západ slunce nebo úplně, který celou noc nade mnou svítil, tak si říká, že jo, že to za to stojí a jsem ráda, že se mám, že jsem sama sobě kamarádku. Taky úplně jako klišé moment tady mám, ale je to krásný. Přeju to všem. Je to tady. Jsme u konce. Byl tak nádherný víkend. Jsem tak strašně vděčná za to, že jsem v pátek dopoledne vyrazila a že včerejší počasí mě nějak nerozhoupalo k tomu vracet se domů dřív, protože to bylo sakra potřeba. Doufám, že ta krása toho celého víkendu se dá nějak i dostat a přetransformovat skrz obrazovky k vám, do vašich duší, protože to bylo něco tak úžasně dobíjícího pro mě. Děkuju, že jste sledovali tohle video, že jste u toho byli, že se zase uvidíme u dalšího videa. Ahoj.